Dobrý den! Hoďte nám tam Jak vám je? Hoďte nám to. Hoďte kole. Počkej, máte prachy někdo? Kolik se tam dává? 1 euro. Máte někdo? Já mám euro. A nebo 20 Ty mám korun. křeč. Ty, já tady mám 2 čudlíky. Máte nohy Ale venku. jenom jednu, protože si... Počkej, já vám dám euro, to za to stojí. Máte hydraulické nůžky? Tady někdo neodletí. Možná rovnou invalidní vozík. Jahoda má poprvé sex s dětským autobusem. Křeč. Zóna. A, tlusty. Zkus to. Jo, Taky, hele. A těch čudlíků tam jahoda, to muselo být super.